vcházíme do bytu, do předsíně. No a vlevo je vchod do menšího pokoje. Zpátky do předsíně. Na straně sociální zařízení vcházíme do toho hlavního obývacího pokoje. Vzadu je okno s výhledem na zimní stadion a po levé straně dveře, kde se vchází do dalšího pokoje. Také okno s výhledem na zimní stadion. No, naproti máme ještě jedno okno. Pokoj je veliký, s možností přípojky na kuchyňský kout. Tady připojka na vodu a elektriku. Vcházíme zpátky do předsíně, kde máme koupelnu. S vanou. Vedle je ještě záchod.